Strana 0, prázdný čtverec, cvičení 2, přečteme si zadání. Prohlížej a napiš čísla 0, 1, 2, 3, 4, 5. Jdeme na to. První motanina. Červené číslo a modré číslo. Takže červené, to je jasně 0 do červeného řádku. Rámečku. A tady to, to je trojka, tři, do modrého. Druhá motanina, tak nejdřív červené, takhle, čtyřka, do červeného rámečku, teď už jsem se nesplet. A tady číslo pět, pětka, do modrého. Tak, poslední motaninu zvládnete s tamý. Tak, pozorně se dívejte a pište.